Nějakou dobu to trvalo, ale to... Nějakou dobu to trvalo, ale je to další update. Nějakou dobu to trvalo, ale je to další update z Brawl Stars. Vítám vás u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o updateu, který teďka právě umístili do hry. Já jsem před chvilinkou přišel ze školy, zapl jsem Brawl Stars a už tam na mě svítilo, že mám updateovat, tak jsem updatenul, přečetl, zjistil, nastudoval a popovídáme si něco o novým updateu. A jelikož jsem nemohl najít papír a chtěl jsem si tak jako v krátkosti sepsat, tak jsem použil kalendář, tak doufám, že se v tom budu orientovat. Nevím, čím začít. Začneme s tím největším a to je to, že do hry přidají novýho brawlera. Kontroloval jsem to, ještě není, ale přidají ho. Nový brawler se bude jmenovat Rosa. Čte se to Rosa, píše se to Rosa. Jako máte Rose, Rose, růže, nebo... nevím, nic jiného neznám. Jo, prostě je to Rosa. Budeme to vyslovat Rosa, nebudeme tomu říkat Rosa. Fakt ne, to by mi trhalo uši. A vašemu okolí taky. Když jsem poprvé zahlídl obrázek Rosy, tak jsem si myslel, že to je nějaký aprílový vtip a že vlastně nic takového nikdy nepřejí. Ale ne, oni tuhle brawlerku skutečně do hry přidají. Vypadá docela směšně. Upřímně je to taková jako kombinace spousty brawlerů. Vidím v tom trošku Shelly, vidím v tom trošku Spikea, vidím v tom trošku původního Broka, ještě když měl Braille. Je to, já nevím, je to takový zvláštní, to takový Shelly jaký. Dobře, Rosa, jo. Její normální etek bude fungovat trošku jako El Primovo etek. Bude dávat takový, chápete, já to nemám místa, abych to pořádně předvedl, jo. Bude dávat takovýhle pořádný pěsti, s tím, že budou mít trošku širší dosah než El Primo, takže přece jenom nějaký rozdíl tam bude. Její super abilitka je třeba úplně hustá, jo. Minimálně teda to, jak vypadá, to je třeba úplně hustý. Nevím, jak dobrý to bude v praxi, ale zatím to i zní dost luxusně, jo. Protože její super abilitka spočívá v tom, že po zmáčknutí aktivuje nějaký štít kolem sebe a ten po určitou dobu běží. A ten štít trvá nějakou dobu. Nejsem si přesně jistý, jak dlouho, ale po nějaký chvilce jí ten štít zmizí. Takže může střebat jakoukoliv damage, ale ten štít tam prostě pár vteřin bude. Když dáte svoji brawlerku na devítku a pak se vám aktivuje Star Power, její Star Power je taková, že v moment, kdy stoupí do křoví, se jí začne přidávat život, začne se healovat, což je jako docela kruto přísný. Teď jsem tady další chvilku studoval, protože jsem zjistil, že vlastně ani nevím, jaká rarita je Rose. Rosa. Zjistil jsem, že Rosa bude rare rarita, jo? Což, abych vám teďka přirovnal, rare raritu ještě nese El Primo, Barley a Poco. Superstar se taky rozhodl bojovat s týmováním v showdownu, takže zavedli to, že když tam třeba ten meteoritový mod, tak v moment, kdy budou dva hráči blízko sebe, tak meteority budou lítat na ně a pokusí se je úplně rozbombardovat na... Chápeme. A když tam bude takový ten mod s nápojem, takovej ten, že chápete, dáte si ten nápoj, pak jste boostlí, jste jakože pod ragem a dáváte šílenou damage a jste zrychlený. Když budete vedle někoho stát, tak se ve vaší blízkosti tenhle ty nápoje spawnovat nebudou. Takže tohle je docela cool, snaží se tím předejít teamingu a hej, líbí se mi to. Jakože občas se to týmování hodí, ale když zase to týmování se použije proti vám a naběhou na vás nějaký dva frajerci, tak to taky není úplně dobrý, takže... Dobrý krok. Další novinku je ta, že předělali Boa. Podíváme se na ně ve hře. Když to tady prohlídneme 360 stupňově, tak vypadá vodoslý, řekl bych, protože ten předchozí Bou byl takový fakt jako nepovedený, on byl prostě divný. Určitě si ho pak ještě zkusíme, protože předělali trošku i graficky tu jeho střelbu. Potom trošku pozměnili meníčko, jak můžete vidět, tak přeházeli pár tlačítek. Na pravé straně teďka není ani jedno, přesunuli se doleva. A vpravo, nahoře, v horním rohu, jak jsou ty tři čárky, tak na to, když teďka klikneme, tak se to tady takhle krásně nově vysune. Najdeme tam settings, najdeme tam Battlelog, Leaderboards a hlavně Brawl TV, což je nová funkce ve hře. Tohle to vlastně umožňuje spektatovat neboli sledovat nejlepší hráče světa, což znamená, myslím si, že hra prostě vydetekuje, jestli někdo z top 200 hráčů světa hraje a pokud jo, tak to vlastně lidi umístí do jejich hry, aby se mohli podívat, jak to vypadá. Teď tady sledujeme teda nějaký showdown nějakých úžasných hráčů světových. Jak můžete vidět nahoře uprostřed, tak to sleduje dalších 600 lidí se mnou, což jako ty moje docela brutalita, já bych měl asi jako nervy docela vědět, že mě sleduje 600 lidí. A vpravo dole si ještě můžete všimnout followingu a to vlastně umožní to, že kamera během toho spektitování se posouvá mezi hráčema. Takže tohle je Brawl TV, taky se mi to dost líbí, i když vím, že to nikdy nevyužiju, protože
Sorry, ale asi mě to nějak jako nezajímá. Ale jako jo, třeba se to někomu líbit, bude funkce zajímavá. Potom do hry přibyly dva skiny, na to jsem zapomněl, chtěl jsem to říct hned po nový brawlerce, ale zapomněl jsem na to. A nový skin dostala Nita, dostala Shibanitu skin, což by měl být skin na oslavu něčeho v Japonsku, něčeho japonského, něco tam slaví, nějakých svátek. A potom přibyl skin na moji krásnou, milovanou Penny, která dostane Bunny Penny. Vlevo dole už dokonce můžeme vidět čas, za jak dlouho se ten skin objeví ve hře, bude to za 3 dny a 19 hodin. Silně se obávám, že v moment, kdy vysledujete tohle video, už ten skin ve hře. A věc, kterou jsem si nechal z těch větších novinek takhle nakonec, a věc, která mě opravdu, ale opravdu velice urazila, je to, že už nefungují barevný jména. Měl jsem z toho obrovskou radost, že to funguje. Ještě jsem ve videu, ve kterém jsem vás to učil, měl radost a říkal jsem, jo, lidi ze Supercellu nemají vůbec plánu to odstraňovat, už je to tady delší dobu, funguje to. Natočil jsem na to video, který má asi 50 000 zhlédnutí, úžasný komentáře pod ním, jak vám to funguje, jak jste šťastný. Teďka právě, jak jsem přišel, tak už jsem si všiml, že jeden z těch komentářů pod tím videem byl, že už to nefunguje. Přestaňte se měnit jména, neskoušejte to, nefunguje to, oni to odstranili. Moje jméno momentálně vypadá takhle. Svorka C. Nula, Svorka, Ogit, Svorka, Lomeno, C, Svorka. Parádní. Lepší jméno jsem si přát nemohl. Tak se podíváme do settings. Pokud se nemailím, tak poprvé by to mělo být zadarmo a po druhý už za nějaký gemy, tak se koukneme. You only get one free name change, is twice less future name change, will cost you games. OK, poprvé je to teda skutečně zadarmo, v příštích změnách jména už vás to něco bude stát. Já jsem si sice jméno už měnil, ale Supercell to s novým updatem udělal tak, stejně mimochodem, jako tomu bylo, myslím, že na Clash Royale, že pokud jste měli barevný jméno a oni vám odstranili tu barvu, tak samozřejmě vaše jméno je totálně zdeformovaný a pokud se chcete změnit, tak to máte zadarmo. To je pěkný krok, tak se to teda rovnou změním. A se mě v poslední době hodně baví měnit ty jména, tak to teda přepíšeme na klasický Ogi, dáme continue, napíšeme to tam znova, aby neměli problém. Teď ještě budu muset napsat confirm, hotovo, the name was changed a máme krásný bílý klasický jméno zpátky. Pak do hry přibyla ještě spousta maličkostí. Na nějaký z nich se podívám, jestli vůbec stojí za zmínku. Teď jsem totiž v položce news ve hře a tady je to všechno vypsané, celý ten update. Pokud chcete, samozřejmě přečíst můžete. Já jsem tak hodný, že jsem vám to přeložil a ukázal přímo takhle krásně na videu. Rosa, nový skiny, to všechno jsem říkal. Nový mapy nějaký, to mě nezajímá upřímně. Ještě jedna věc, teď jsem si vzpomněl. Já jsem úplně zapomněl na jednu věc a to je třeba úplně úžasná, to jsem chtěl ukázat. Do hry, dámy a pánové, přidali úžasnou věc, já vám to ukážu normálně ještě takhle. Když si rozkliknete jakýkoliv brawlera, tak vedle tlačítka Select bude tlačítko Try, což v překladu samozřejmě znamená vyzkoušej. Vás to prosím pěkně s jakýmkoliv skinem, i když chcete zkusit něco, co nemáte, tak vás to přesune, tohle z toho, do takového training campu, jak bych řekl v Clash Royale, tady tomu říkají Training Cave, trénovací jeskyně, a tady si můžete vzít jakýkoliv brawlera a můžete si ho vyzkoušet. Ta mapa vypadá takhle, jsou tady roboti, na levý straně velký, na pravý straně ještě tady ten snipe, pak je tady spousta tady těch malinkých blbců, je to hrozná sranda, protože se vám tady strašně rychle dobíjí superabilitka, díky tomu, jak jsou tady všichni takhle naskládaný, zkouším v téhle training cave, je úplně super, regulérně. Já jsem normálně přemýšlel, že si dám nějaký video jenom o training cave a budu tam prostě blbnout, protože je to hrozná sranda. Například, měl jsem Bowa a ten se mi v tadyhle z té training cave strašně líbil, vám něco ukážu. Přeskočíme tady ty bouchače na začátku, hezky je obejdu, přeskočím i velkýho robota a snajpera a rovnou se vrhneme na tyhle ty šmejde vepředu. Protože, jak jsem říkal, jich tady samozřejmě hrozně moc, vám se hrozně rychle nabíjí superabilitka a v moment, kdy si s Bowem poprvé nabijete superabilitku, už to začíná být ta pravá sranda. Jo, superabilitka jsou tyhle ty miny, který se takhle úžasně tady rozprsknou, zabijou všechno, co vidějí. Jako hej, tohle to třeba u tohohle jsem vydržel asi 10 minut, jsem se tady jenom takhle hrál a zabíjel, jako bez srandy, je to fakt super. A jak si můžete všimnout, trošku Bowa i graficky upravili, jeho šípy teďka vypadají jinak. Jeho super abilitka taky vypadá jinak, ty miny trošku upravili, dělají nový zvuk, všechno tohle, to jsou takové maličkosti. Pak nějaký novinky v CG, to jsou taky takové maličkosti. A pak už to jsou opravdu maličkosti, nový zvuky, nový animace a takovýhle kravinky. Tohle by teda byl nový update Brawl Stars. Rozhodně mi do komentáře napište, co se vám v novém updateu líbí a co se vám tam nelíbí. Pokud se vám líbilo tohle video, ve kterém se vám to takhle krásně shrnulo, tak budu rozhodně rád, když mě podpoříte lajkem nebo mi přidáte odběr. Statistiky mi totiž ukazují, že hrozně moc z vás, když sleduju tohle video, nemají přihlášený odběr, tak bys to mohl napravit, mohl bys mi ho přihlásit a budu jedině rád. Pokud chceš, můžeš se kouknout do popisku, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod tím odkazem v popisku. A jo, to je ode mě všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali dnešní video. Těším se na vás zase příště a ahoj.